Tak, jak jsem slíbil, z čirůvek si budeme, vám budu chtít ukázat, jak dělám omáčku smetanovou. Co na ní na všechno potřebujeme? Je to skoro nic. Samozřejmě tady máme připravené ty houbičky. Větší jsem nakrájel, ty malý jsem takhle nechal v celku. Jo? Sádlo, hladkou mouku, sůl, šlehačku, mlíčko a kousek vepřového masa. Žádný koření, žádný pepř, žádný, já nevím, kmín třeba, jo, protože do houb se často kmín dává, ale ten já tam prostě dávat nebudu. Je to krásná smetanová omáčka. Takže začneme tím, že si dáme na pánvičku sádlo. To rozehřejeme. Nám to bude chvilinku trvat, takže já zatím budu povídat, co vlastně bude za postup. Takže, až se mi rozehřeje sádlo, tak na tom sádle opeču ze všech stran vepřový maso. Bude to prostě jenom tak, nemusí to být do červená, prostě jenom to prostě zapéct, aby se to zatáhlo. A ten omastek s tím masem potom dáme do hrnce, zalejeme vodou, uvaříme do měka. Já budu dělat v papiňáku. Vím, že dneska je takový trend, nebo je to spíš možná móda, že papiňáky se zavrhujou, ale není to vůbec pravda. Prostě tím se uspíší ten proces, co si vem pobírá dneska časou peníze, že jo. Jinak výsledek je naprosto stejný. Je něco jiného, kdybych vařil třeba kosti na vývar, nebo já nevím, třeba kohouta na polívku, tak tam opravdu zase na druhou stranu papiňák bych i já zavrhl a nechal bych to prostě pozvolna několik hodin vařit, aby ten vývar byl co nejlepší. Jo, takže tolik k hrnci. Do hrnce dám vody radši méně, protože potom ještě budu potřebovat prostor na houby. Ono se zdá, že těch houb je tam v celku hodně, jo, když porovnáme hrnec, ale věřte mi, že houby jsou z velké části samá voda, takže oni ty houby se docela smrsknou. Proto je i nechávám na takhle veliký kusy, jo, prostě ty menší v celku, že jo, některý jsem rozkrájel, jo, to jako prostě se to smrskne, no, to jako tomu se nikdo nevyhne. Tak, sádílko se mi pomalinku rozpejká, takže si vezmu masíčko. Nemusím to ani dávat úplně do rozpáleného tuku, je to naprosto zbytečný. Ale jedná se mi o to, abych to maso prostě zatáhnul, abych ho zatáhnul, aby ta šťáva, která v tom mase je obsažena, aby tam zůstala. No, je to tam chvilinku a už pomalinku slyším, jak se mi to. Jo, možná to bude slyšet i u vás. Jo, takže tím způsobem to maso budeme opékat. No, už nám to tam bublá. No, jde prostě čistě o to, aby se to maso zatáhlo a ta šťáva, ta voda toho masa, aby zůstala uvnitř, aby se prostě nedostala ven. Jinak někdo by třeba, ale tak a proč to dělám? Je to z toho důvodu, že tady preferuju chuť těch hůb, jo. A já jenom tady popondám Elišku, aby mi nespadla. Protože Eliška to natáčí ze židle, že jo, aby tam, tak, aby byla vejš. Tak se vrátil k tomu maslu. Takže preferuju chuť ve omáčce hůb. To znamená, že maso zatáhnu, ta šťáva zůstane v tom mase. Kdybych preferoval chuť masa, tak to dělat nebudu, protože právě v tom tím vařením se ta chuť toho masa dostane do té omáčky, jo. Ale nám se jedná o ty houby, takže to maso prostě nechám takhle zatáhnout, jo. Jenom zlehka ho prostě takhle upeču ze všech stran. Opravdu není potřeba nějak extra moc, jo. Thank you.
Tak, maso máme opečené. No, říkám, nebudeme to opékat nějak moc extra, tak je to úplně bohatě stačí. Dám ho do hrnce, to maso. Zaliju tím omaskem. Tím výpekem. Zalijeme to vodou. Tak. Ještě tam možná trošičku vody přidám. Ještě na vytru tu kameru to horka. Připáli. Tak. Máme tam maso. Trošku ho zasolím. Mám tam zhruba 2,5 lžičky soli. Samozřejmě nejideálnější by bylo, kdyby se do toho masa nebo místo té vody použil vývar. Samozřejmě bylo by to daleko lepší. Nicméně já tady mám kilo masa a z toho bude vývar prostě dost silný, jo? Takže není na tohle to opravdu potřeba. Tak, teď dám maso vařit a v tom papiňáku zhruba bych to odhadoval na nějakou tak půl hodinku, 35 minut, uvidíme možná 40, jo? Uvidíme, jak to půjde, já to po trošičku víc jak za půl hodiny otevřu, píchnu do masa a poznáme, jestli je měkký nebo není. Jo, takže potom od toho sebe odvíje zase další postup. Uběhlo zhruba 3/4 hodinky necelý. Sundal jsem maso ze spodáku, sundal jsem poklici a maso je hotový. Už jsem ho zkoušel, teď už jenom pro vás, jo, jak se to dělá. Vidíte, že i to opečení tam malinko zůstalo. Jenom se takhle píchne do toho masa, pokud tam ten prst krásně zajede, jo, tak to maso je krásně měkonkatý. Jo, vidíte, že se to i promáčklo, jo, takže je to akorát. Samozřejmě to maso nesmí být rozvařený, protože tohle maso ještě budeme krájet na porce, na plátky. Takže kdybychom ho uvařili úplně do mrtě, tak prostě by se nám to ani nepovedlo krájet. Jo? Takže masíčko takhle vyndáme. Já ho nechám vychladnout. Tak. A do toho vývaru budu dávat houby. Tak. Vidíte, že tam toho vývaru je poskromnu, sotva čtvrtka hrnce. Teď tam ty houby prostě jenom takhle nasypu. Samozřejmě jsme zapomněli zase zapnout sporák, že jo? Tak, opatrně, jak se nespálíme. Tak, co nám upadne? Tak už do hrnce dávat nebudem. Ne, že bychom tady měli takovou špínu, že by to neprošlo, ale to se prostě nedělá. Vůně. Ježko, nekomentuj tou vůní. Tak. Jo, teď tam máme krásně to masíčko. Ježko také nahoru, aby tam bylo pěkně vidět. Tak. Houbičky samozřejmě, že jo. Tak. Houby tam jsou. Tak. Necháme to teď vařit, dokud houby nezměknou, nebo částečně nezměknou. Já vím, řekl bych to asi tak zhruba tak na nějakých 75%, 70, 65%. Prostě, aby ty houby byly
ještě tvrdý, protože potom to budeme přidávat mlíko a další věci, jo. Takže teď to necháme vařit. Samozřejmě jsme do vývaru dali studený houby, že se nám to trošičku ochladilo, to dá rozum. Takže bude chvíli trvat, než to začne vařit. Tak až budu mít houby z pola nebo ze tři čtvrtiny měkký, tak budeme zase pokračovat. Houbičky se nám krásně vaří. Voda začala vařit zhruba tak před 5 minutama. To je akorát tak čas na to, abych si pokrájel maso na porce. A potom budeme pokračovat. Takže jenom to krájení masa. Každý určitě ví, že se maso krájí přes leta, nebo jak se tomu říká, že jo? Krájíme maso na tak velký porce, kdo jak chce. My jsme masoví, takže můžeme dělat větší kusy masa, že jo, Eliško? Tak? Jo. Tak, já si myslím, že je to docela horký, krásně se nám od toho páří. Maso si nechám zvlášť, vrátím ho sem zpátky na talíř, že můžeme i takhle to tam dát v celku. Tak, tady ten zbytek ty se nám trošku odrolilo, to můžeme dát do omáčky. Já si trošku opláchnu ruce na jídle. Ježka mi tomu malinko překáží. Tak. Dobrý, Eli, pojď zpátky. Tak, vzmu si žíci. A ochutnám nějakou houbičku. Tak je na tom s tvrdostí a s měkkostí. Je to horký. Krásně měkne. My nechceme, nebo aspoň já jde, nechci mít moc měkkou úplně. Tudíž pro mě už je to víc než možná těch 70%, co jsem říkal. Takže si vezmu mlíko. Vždycky je dobrý do toho krabicáka udělat takhle díru, aby mohl utíkat vzduch, aby to šlo, aby to krásně vytejkalo. A to mlíko, ten litr mlíka, tam takhle naleju. A jakmile se mi mlíko provaří, tak začnu zahušťovat. Jo, takže zase za chvilinku budeme v tom pokračovat. Můžeme vzít měchačku trošku promíchnout, protože jsme to hodně ochladili. Tak. A jakmile se nám mlíko provaří, začneme zahušťovat. Ty houby budou ještě nadále měknout. Jak říkám, já to mám radši tvrdší, prostě si to radši ukousnout, než to spolknout úplně rozplizlý. Jo? To, že prostě třeba bolest hřibů nebo prostě hřibovitých hůb, kromě teda, když vynechám kováře, jo, to určitě ne, ten je tvrdý pěkně, nebo křemenáč, ale smrkový hříbek, jo,
dubák, to se prostě, no, o babkách ani nemluvím, že jo, to se prostě úplně prakticky rozvaří a je to jak bláto, jo. Takže tohle to je prostě vynikající houba v tom, že prostě dokáže být tvrdá, jo. No, je to prostě, říkám, je to takový můj mezi houbama miláček, taková oblíbená houbička, no. Řekl bych nejoblíbenější. Tak, mlíko mám ve omáčce. Už mi krásně se provařuje, že to malinko stlumím, aby jsme nerozvařili ty houby. Eliška povídala, že by ráda dělala mouku, tak snad to zvládne. Takže do hrnku má tak 2 deci, myslím, studenou vodu, vždycky studenou, to je základ, je studená voda, jo. Dám zhruba tak 3,5 lžíce hladký mouky, nech to tam, Eliško, nech to tam. 3,5 hladký mouky lžíce. Tak, teď tam mám 2,5, promíchej to. Dej to dolů takhle, ať i tak. A pořádně, Eliško, to musí lítat. Vidíš, to je málo, víc. No, nejde to, viď? Ježiš, toto lítá. No, se musíš ještě naučit tohle. Jak určitě každý ví, že tomuhle zahušťovadlu hladké mouce s vodou se říká Amerika. Jistě by byla možná kvalitnější jížka. Nicméně jížka se dělá na sádle, to už jsme tam dávali do začátku a samozřejmě i to vepřové maso obsahuje sádlo, takže ho tam nebudu dávat, takže už jížku prostě dělat nebudu, jo. Tak Eliško, ještě ti dám jednu žíci a pořádně to promíchat, pořádně, protože jinak bychom tam měli hrudky. Jen zaber, rychlejší frekvence. Jako když kmitáš na hokej bruslema. A je ono, pořádně ještě. Tak, ukáž, já to kouknu. No, vypadá to, že to je rozmíchaný dobře. Tak, ještě to vem jednou, Eliško. Nebo mi potrž kameru, já to projedu jenom takhle, úplně jenom jednou to projedu. Vidíš, to prostě opravdu musí to vřít, jo. Tak, super. Tak, teď si vezmu mouku. Tak. A budu ji dávat do omáčky. Tak, Eliška už jsem nastěhovala, super. Budeme zahušťovat. Důkladně mícháme, jo. To je prostě základ, to je potřeba prostě furt míchat, jo. Já vím, že tohle to každý zná. Jo, to je mi naprosto jasný, že tady neříkám nic novýho. Dával bacha, kdyby tam nějaký ty hrudky zůstaly. Jo, tam co zůstane nalepený na hrnečku, tak se pak zase vymeje. Zkoušíme si to měchačkou. Když zvednu měchačku z toho z omáčky, tak jak mi teď tak odkapává omáčka, tak je mi jasný, že ještě ta omáčka prostě je málo zahuštěná. Chce to, aby to bylo jakoby trhaný, aby ta omáčka neskapávala jedním směrem, ale aby se po té měchačce jakoby rozdělovala. Jo? Takže já si to ještě zamíchám jednou, mělo by to být akorát. A tady vyspadni. A tadyhle opláchnu ten hrnek od tebe. Opět studenou vodou, protože pokud se bude dělat teplou, tak se ta mouka srazí a to je špatně, že jo. Tak, jinak používám ruční šlehadlo, který je vyrobený
ze smrkovýho stromku. To byl vánoční stromeček. Těžko nehaš tu kameru, aby nelítala. Jo? Je to prostě špička z vánočního stromečku. Tady byly větvičky, tady byla špička. Jo? Tak je to rozvětvený. Takže zadarmo, krásná. Jak se tomu říká, Liško, tomuhle? Kvedlačka, viď? Tak, krásná kvedlačka. Kvedlačka, tak. Takže dáme si tam jeden, dva a půl. Tak, právě to promícháme. Jo, vidíš, Liško, jak se to krásně nakladek míchá? Vidíš to? Mám to krásně čistý. Ještě tam dám tu třetí. Hotovo. Tak. Dávej to tak blízko, Eli. Tak, pomáčka se nám trošku ochladila tou Amerikou, to je jasný. Takže zase mícháme. Jo. Je to krásně hladionkatý. Žádný pucky. Tak, a podle mýho názoru už by to mělo stačit. Zkoušíme. A už se to odděluje, jo? Je to rozdíl, že prostě už to neteče z jednoho místa. Tak, mouku nechám chvilinku provařit a pak ukážu závěrečný postup. Mouku mám provařenou. Vidíte, jak to krásně probublává. Takže opravdu jenom pozvolna to prostě tu mouku nechat projít varem, aby se nám to nepřichytilo od spoda, protože je tam přece jenom mouka, mlíko a od spoda by se mohlo napalovat, takže je třeba hodně často míchat. Ještě jsem to malinko přihusťoval, jo, takže ukážu znova, jo, jak to jde s tím měchačky dolů. A to jenom z jednoho prostého důvodu, proč tam ještě budu dávat smetanu. A ta smetana se nám dává úplně na samý závěr, až když prostě je to všechno hotový a je to sundaný z plotny. Nevím proč, to bych vám lhal a nikdy jsem se nesnažil v těch mojich videích si něco vymýšlet nebo říkat něco, co bych nevěděl, ale prostě také to mám zafixovaný, také to mám naučený, že smetana se dává až vždycky, když se to sundá z plotny. Takže teď budeme dělat ochutnávku, bude dělat Eliška. Jestli jsem žijící, Eliško, dej tak zhruba takhle, já ti naberu takhle, aby to pomalinku skapávalo, to znamená, že to krásně vychladne, můžeš rovnou dát do pusy a říct, proč je tam jde jenom o tu sůl, jestli je třeba ještě přisolit nebo ne, nemusíš foukat. Dej ochutnat i mě, ukáž. Já to strčím do pusy. Podle mýho bych to malinko přisolil teda. Je to docela od toho mlíka jakoby takový nasládlý, takže necelou lžičku soli ještě. On je to hned veliký, jo, takže není se čeho bát. Ale vždycky říkám, že lepší je míň než víc, jo. To znamená, že já si to můžu potom dosolit klidně i na talíři. Ten, kdo to má radši míň slaný, tak prostě tu sůl z toho nevyndá. Tak, to by bylo z této strany všechno. To znamená, vypneme sporák, sundáme z horký plotínky a teď tam nalejeme šlehačku. Myslím si, že mi tam Eliška určitě ráda naleje, že jo? Pěkně zamícháme. Tak, šup. Ježiš, ne tak naráz, lí. Postupně, jak to stačí míchat. Tak, to je ono. Tak, můžeš lejt. No, už tam nic není, to je ono. Tak, promícháme. Tak, a závěrečná ochutnávka. Líme si žíci.
můžeš. To lepší s tou šláčkou? Mm-hmm. Jo? Dobrý. Takže já si teď půjdu udělat knedlíky. Pořád přemýšlím nad tím, jestli má cenu natáček knedlíky nebo nemá, protože to dneska dělá úplně každý. Takže nevím. Jo? Furt se rozmýšlím. No. Já je teda natočím a když by potom jste vy diváci měli zájem o to, abych ty knedlíky vám ukázal, jak je dělám já, ale je to prostě úplně triviální záležitost, umí to naprosto každý. Nedělám nic extra, nic prostě zvláštního, jo. Je to prostě knedlík jako každý jiný, který koupíte v obchodě nebo v hospodě nebo kdekoliv, jo. Takže nevím, jestli to má význam, no. Natočím, když bude ohlas, video zveřejním. Tak a až budu mít hotový knedlíky, tak nandám Elišce porci a jako už tradičně budu dělat ochutnávku. Takže za hodinku a půl bude ochutnávka. Nastal čas ochutnávky. Jak už jsem říkal, kdo jiný by měl chutnat než Eliška. A Eliška miluje patičky, proto dostane patky tadyhle. Dává se mi je na stranu, nebo ona si je spíš dává na stranu, to je jasný. Když jste viděli, že to krájela ona. Tak, dám jí tady 3, možná 4. Když bude chtít, může si přidat, je to na ní. Dostanete kousíček masíčka, opět, když bude chtít, může si přidat, je to jenom čistě na ní. Omáčku. Tak, ještě tam vyberu nějaké houbičky. I když vím, že Eliška houby zrovna dvakrát nemusí, to je pravda, tak uvidíme. Co na to bude říkat. Tak, a už jí to nesu. Tak, Eli, už je to tady. Tak, dá jsem ti tam ty tvoje oblíbené patičky. Tak a pusť se do toho a všem řekni, je to dobrý, není to dobrý, chutná mi to, nechutná mi to. Je to dobrý. Jo, a když jsi zrovna měla houbu, která ti moc nechutná. Tak knedlíček, masíčko. Maso je taky dobrý. Jo. A ta omáčka? Omáčka? Ne, maso. Omáčka taky. Omáčka. Na omáčku jsme se ptali, ne na maso. Ty jsi masožravec, viď? Co? Ty ve všem vidíš maso. No, je pravda, že tu ochutnávku by nejradši dělal sám. A to z jednoho prostého důvodu. Protože tohle je moje nejoblíbenější jídlo.